No, jak jsi šikovná. Která jsi? Frajerka. Tak jsi hodná. No, ty jsi šikovná. Blondy, blondy, pojď. Pojď tu. Pojď, blondinko, pěšníka, pojďte tu. Blondy, Ashley, pojďte. Ashley, pojď. Tak jsi šikovná. Tak si hodná, no krásně, no. Tak běž, hači, běž. Taky šikovné. Prcha. To dej si je tam ještě, nechceš? Pojďte tu, pojď! Pojď, Ashley, blondy, pojď šikovna, tak jsi hodná. No hodná, Ashlinka i blondinka. Pojď. Pojď to hodit, pojď. Můžeš dále kousíče. Tak hodná. No frajerky. Tu trávu chudám na sobě. Tak jste hodní. Tak běž, hači, běž, běž, běž. Tak, jste šikovní. A tady pojď, tady. Tady, tady. Tady. No šikula, hodná. Tak, hezky. Šikovní. A pojď, hači. Jež, jež. No šikovný, hodný. Co vy dvě tam? Teď ho nemůžu sušit. Ashley? To je připrava na výstavu. To jsou připravy na výstavu. Vykoupaní, přírodně vysušení. Teď akurát do kruhu. Mají luxusní šampony? Jo. Přírodní značky, všechno bio. Blondy, no běž, no běž honem.